Takže na zdarek moje všechny vás vítám u dalšího dnešního velice výživného videa. Jako první video, na které se společně podíváme, je tohleto nově přidané video od extra.cz jdeme se na to podívat. Úraně se tam dokonce mluví i o mě. Pula se proti Kunštárovi, mm -hmm. kde bude boj o Šopinu. E, čest Která Adel. Tam teda... V tomhle tom zápase jsme bohužel Kunštara neviděli, protože se totálně ožral na sračku a vůbec tam nepřišel. Každopádně ještě jednou tleskám Kuláskovi opravdu si předvedl na gale večeru Red Face, Suprovej zápas. Nedorazí Nedorazí. se svým novým Enrique Iglesiasem, ale já jsem manažery jsem. Enrique Iglesias. Koukal nějaký video a on je... Ze Španělska a z Portugalska. Ta bohatý, nebo on asi nějaký prachy má ten kluk, jakože nebyl úplně chudej. Já nevím. Má aspoň svoje auto. Jo, teď... No, už nemá auto. Už ho dávno prodal. Ne, nemá. Ne, auto. Má šopiny auto. Má šopiny auto, který teďka prodal, že jo? Šopina se rozhodla, že jí jako tohle auto už nudí a on ho jako chce teďka prodat a prostě celý je to kolem toho takový šme. Já to sleduju každý den, se přiznám. To vždycky, když jako přijde Jonda z práce, tak ty mě za to ukamenuje, ale vždycky. Okamžitě pouštíme šopinu, abychom věděli, co je jako novýho. Já jsem dokonce slyšel, že někdo si dává šopinu místo raního kafe. Co okrast. Jako, myslím si, že jo, jo. A ona je prostě tak hloupá a tak naivní, že to nerozpozná. Ten člověk je podle mě totální manipulátor. A v... Ano, jsem úplně stejného názoru. Ona si to vůbec neuvědomuje. Mm. Už si nabrala půjčky další. Mm. Asi 50 tisíc na sebe plus teda teďka jí prodává to auto, který byl poslední majetek, jaký ten holka má, je, jaký ta uh, holka má. No jakože to auto není úplně její, že jo, má to na splátky, takže to úplně nemůžeme považovat jako její majetek, ale... Ten, to auto prostě, který já nevím jakou přesně jako jakou uh, značku, značku to nevím, ale, ale prostě je to její poslední majetek, uh, byt který si pronajeli je napsaný na něj, mm. což vždycky dříve ty byty byly psané na šopinu takže ona samozřejmě mohla operovat tím, že to je můj byt, tady nepůjdeš na záchod, to je můj byt, tady nebudeš mluvit na hlas a já nevím, co. No, prostě klasicky. Každopádně s tímhle už má naše Adelka Utrum. Když se Pepino rozhodne, že i zítra vyhodí na dlažbu, tak Adela s tím vůbec nic neudělá a prostě půjde na ulici a já vám říkám a garantuju, že holik Adel dneska už nikdo do pronájmu nedá a hlavně co? Hlavně i kdyby někdo ten pronájm nabídnul, tak stejně Adela nemá na zapad placení kauce. To všechno. A najednou ona tady tohle dělat nemůže. A celý je to, když to člověk fakt jako sleduje poctivě. Každý ano, den tak... sleduj to celkem poctivě. A, a samozřejmě ano, ve mně se vaří krev, jako já jsem tak vstekla u toho, že to není možný. Jakože mě to ani nějak neštve, je to úplně jedno, jediné co mě štve, je ten chudáček rykoušek, to mě jakože vždycky opravdu dokáže pořádně vytočit. Ale prostě vidí že tam něco strašně smrdí a dopadne to hrozným průsem. Ano, ano, smrdí tam nějaké pořádné hovínko. Takže příště celé díl o šopině. Příště dáme celé díl o šopině. Pro... Dáme, dáme. Protože proto, proto, tam je toho, že toho spousta. to spousta. a... mě to je Já si něco protože já jsem na to, tohle úplně jako amatér, co se šopiny týče, protože já na to nekoukám. Já musím říct, že my to dáváme na etapy, teda nepodporujeme šopinu, nekoukáme přímo na To je správný přístup. Její streamy, koukáme na reakční kanál. Ano, ano, to je, chválím, chválím. Nejradši máme strážce internetu, zdravím, to je nejlepší. A... Zdravím, zdravím. Ale uh, občas teda musím říct, že to musíme v půlce stopnout a jít to rozdejchat, protože jsme... To chápu, no, některé ty videa jsou trošku extrémnější a taky mám co dělat, abych to vůbec natočil. Stekli u toho? to jejich chování je prostě je totální bizár, takže příště si to dáme. Tak já to dostuduju. Dostuduj to. Kouknu na nějaký video od strážce internetu. <laughs> jo, jo, Koukni, koukni. Podívej, podívej to, se, podívej se. A příště se. to tady probereme, <laughs> protože já jsem si jeho auto, že to je vlastně jako aspoň nějaký konečně někdo, kdo... Tam... A, obral svoji bejvalou přítelkyni o půlku bytu. No to, hele, to... Hmm. Je to tak. Ty povíme příště, protože tam a je toho tolik, hoři, že... že... ta Šopina ten byt měla, ona měla byt. Měla, všechno. prodala ho za pár set tisíc nebo za pár tisíc a najednou. No a kde ty penízky skončily? Už jsou fuč. Holka skoro na ulici. Jako úplně, ta, až von se s ní rozejde, jakože jsou tam různé věci kolem toho, tak. A až se s ní rozejde, tak šopa holik Adel bude úplně v prdeli. Každopádně napište mi do komentáře, co si o to myslíte a jdeme pokračovat. Jako druhé video, na které se podíváme, je tohleto nově vydané video od Strady Federa. Jdeme se na to podívat, je to poslední vyjádření k jejímu tajnému deníčku. Jdeme na to, jdeme na to. Zdarec lidi tady Fedet a já vás vítám u nového videa. Dneska video bude takový o Adele, bez Adély, o... O Pepovi. Bez Pepy nebo moh... O Pepovi bez Pepy, já jsem si jednoho Pepu zebral sebou, takže Pepo, sleduj to, jdeme se podívat, jaké má Fedet o tobě tajné informace. i s Pepem a o ledníku bez deníku. Já, mě popravdě já rozum, nebere to, co někteří lidi na těch facebookových skupinách, jako ještě Poholik Bizar, dokážou ve své hávě vykonstruovat, jenom z toho důvodu, že jsem se rozhodl, že vám ten denník nepřečtu. Ano, a za mě to bylo co? Za mě to bylo správné rozhodnutí z do of FDD. Já bych to taky nepřečetl, já bych to taky do videa nedával, protože co? Protože musíme respektovat, ať už chceme nebo ne, trošku nějaké to soukromí. Za, za žádnou cenu. Prostě neexistuje žádná cena, která by mě donutila nebo. Chválíme, chválíme. Přinutila ho zveřejnit. A Četl jsem i tady v komentářích, že jsem šašek, že žádný deník nemám, že, nebo že mě ten deník, poslal Pepa a anonymně. To asi nemyslím, jakože proč by to posílal Pepa, jakože z jakého důvodu. Chápe, jo, to prostě mě tohle, prostě to vlastně tohle mě, pardon, <coughs> můj mozek nebere. A proto jsem se rozhodl vám ukázat celou moji konverzaci s Pepou. Jdeme tak na to. Leží, tak běží. Pepo, jdeme se podívat na konverzaci s Fededem. Tak jo, jdeme se na to podívat, to jsem mu psal. Takže upravená, nic podobného. Máte to zase, budete to mít zase přeložený, a přeložený na řeč, abyste věděli, vlastně. co posloucháte, něco děláte, abyste viděli, co jsem s ním, s ním psal. Aby v tom prostě nebyl takovej myšmaš, chápu. A pak vám ukážu. No, co? To vám ukážu. Něco vám ukážu až... Něco mi ukážeš, tak jo. pojďme si to poslechnout. chtěl bych se jen zeptat, jestli opravdu ti přijde normální číst její deník lidem? Opravdu si myslíš, že toho není už moc? Díky za odpověď jestli si něco udělá po Jak ten uh hlas, hlas nějaké ženské, jak to čte k a o to se vůbec nehodí. FDD, příště tam hoď nějaký hlas, nějaký mužský pořádný hlas, který bude znít jako nějaký takovej přísnej hlas z mojí žíře. Potom tak ti gratuluji. Pokud ti záleží na lidském zdraví a životě nedělej to, díky. Jinak tuhle tu zprávu tady Pepino odeslal 7. třetí, až jsme trošku v nějakém chronologickém že, obraze, až víme, v jakém časovém horizontu se pohybujeme. Čau, já jsem její deník četl lidem. Já se ptám, kde jsem ho četl lidem. Ne, ale podle toho příspěvku mi přišlo, že to máš v pánu, třeba se pletu. Co mám v plánu, nebo ne to nikdo nemůže vědět. Čau, jen taková připomínka, řekl jsem, že byla blbá ohledně těch zvířat, což sama uznává a na PČR nic není, volali jsme tam. Vážně já mám úplně jiné informace. Každý má úplně jiné informace. Třeba platit svoje dluhy, ale tak mně to může být jedno. Dluhy má přece kde kdo, Ona si vše zaplatí, záleží na tom. Moji citronkové limeťáci, našel jsem na internetu nějaký průzkum z roku 2022 a píšou tady, že dokonce v České republice má nějaké zkušenosti s půjčkama až 83% Čechů. Chápete to? 83% Čechů má nějakou zkušenost s půjčkou. To je šílený číslo. A co třeba dluh za přisvojenou věc? je to rozmazané a když se udává něco na péčer, tak ti řeknou, že to nemáš nikde říkat kvůli maření vyšetřování. Správně. Však já jsem nikde nic neřekl. Já jen reaguji na ten příspěvek na Instagramu. Co je na Instagramu? Jsi asi nějaký pomatený, ne? Na to jsem reagoval. Už ti to dává smysl. Už, ale nikomu odepisovat nebudu, když ti to posílají, Furt nějaký morče nebo králík. Že to lidi dávají hadům, tak to je v pohodě a Adéla udělala jen chybu a nic víc, ale chápu, potřebuješ senzaci. Ty jeden Pepíno je velký, ale opravdu velikánský rozdíl mezi tím, když někdo hodí, že morče nebo králík jako krbení pro nějakého hada nebo něco takového. A mezi tím, když někdo normálně zabije nějaké zvíře a hodí ho k popelnici. To je velký rozdíl, Pepíno. Bacha na to. Já se omlouvám, jsem to popletl. Já nepotřebuji nic sami mě to posílají. Já vím. Křížek Duben Bezadel, Křížek Duben bez Holicadel. Nezabráníš moje komunita je silnější. FDD, FDD, žádná taková akce jako Duben bez Adel vůbec není zapotřebí, protože Shopa Holik Adel si ten Duben bez Adel udělá úplně sama, protože už tři nebo čtyři dny dokonce vůbec nestreamovala, takže ona si to udělá klasicky, úplně i bez toho, abychom se vůbec museli snažit. Bohužel máme takové plány a události na Duben, že to ani nepůjde. Čau, co ten deník zveřejního, To jsou věci, které jsem jí poradil. Co tak najednou? Jak vidíte, tak jsem s ním jednal uh, nějakým, s nějakým odstupem. On mě zprvu napsal, <coughs> když vlastně v únoru, uh, když zjistil vlastně, že ten deník mám ohledně té co, což si udělal, bla, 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 bla. Uh, pak jste tam viděli jeden moment, kdy, kdy tam píšu uh, hashtag Duben bez Adel a hashtag uh, bez Adel. Uh, možná vám to nedává smysl, ale bylo to v ten moment, když Adela streamovala z auta a měla jeho, měla jeho telefon v ruce, četla mu zprávy na Facebooku, to video jsem tady taky dával z toho streamu, každopádně vidíte, že já jsem se s ním dělal jakoby nějakým stylem odměřeně, prostě žádný kamaráčov, ty nic podobného a taky jsem mu odpovídal prostě, uh, od, jak se to říká, odpovídal jsem mu prostě stroze žádný, prostě rozvádění a nic podobného. Takže chápu, chápu. doufám, že no, stejně budou stále lidi, prostě jo, vy si píšete na Instagramu, ne, nepíšeme se na Instagramu. O, máte tvoje telefonní číslo? Nemá moje telefonní číslo. Nemá moje telefonní číslo. A po případě, pokud na to má někdo nějaký důkazy, že si s ním píšu na Instagramu, nebo mám... Pepo, máš moje telefonní číslo? Ne, nemám taky žádné tvoje číslo. Nekecáš? Ne, fakt nemám. Když to říkáš. Moje telefonní číslo, můžete nám, ho před, můžete nám je předhodit, můžete je vlastně vydat video o tom, že já si píšu s Pepou někde bokem. A co se týká deníku 18. 18. nebo 19. druhý. No, tady se můžete podívat, když se mě... Pondělí 19. února 2024, 15.43. Aha, ok, ok. Nebo když se vlastně informace, informace o tom, když jsem to měl, nebo když se mě to, bylo, mi to uloženo do telefonu. Takže o, takový to, že je to domluvený, protože ten denník byl nastrčený kvůli dubnu bez Adel. Dubem bez Adel, v ten době jsem ještě ani tím nepřemýšlel, že by nějaký dubem bez Adel byl. To je první věc. Druhá věc je taková, že Pepa by rozhodně nereagoval jsem na jaký reagoval, když zjistil, že ho mám. To... Je to pravda, Pepo? Nekecá? Jo, jo, je to pravda. To, že posléze mě teď před dvoma damanek bodí napsat jeho zvěřením, tak je to zase nějaký jeho tah. Pepo, co máš plánu? Jaký máš tah? Máš nějaké tajné plány? Vyklop to, nebo uvidíš. Který se mu nepovede. Ale nepovede se ani vám, víc, co mě fakt jako píšete, jako hanlivý zprávy na Instagramu a i tady. A několik na Facebooku se vám nepovede mě nějakým stylem přinutit a ho zveřejnit. A bude lepší, když na to zapomenete, že nějaký takový deník je. Teď to myslím uh, pro vás, pro hejtery, nemyslím to pro lidi, kteří to chápou a berou to normálně. Albu. Bude lepší, když na to nebudete myslet, že ten deník je. Protože fakt to, to, co čtu na tom Facebooku, je Zvláštní. masakra, zby, zbytečně vás to ubíjí, protože se do něho nepodíváte. Vlastně, no. ne, to je moje koneční slovo a já vám přeju krásný takže Pepo, co je v tom denníku? prozrad nám to. Jo, neřeknu vám ani hovno, je to tajemství. Je to stejně úplně jedno. Jo, tak jo. Jako další věc, kterou vám musím ukázat v tomto videu, jsou tyhle fotografie. Napište mi do komentáře, které číslo podle vás je ta nejlepší fotka. Za mě osobně vyhrává asi číslo dva. Aktuální informace ohledně figurky Shopa Holik Takže první věc, které jsem si všiml, je to, že předělali figurku Pepína, dámy a pánové, protože Pepíno má novej nějaký z modrej, takže tuhle tu figurku opravdu předělali a celou přepracovali, takže chválím, vypadá o něco lépe než ta minulá. Každopádně hlavní update je to, kdy konečně uvidíme figurku Shopaholic Adel, kterou jsem objednával a stála mě zhruba nějakých 920 korun i s poštovným. A dámy a pánové, vypadá to, že zatím se figurka odkládá a budou tady odesílat až někdy duben přelom květen, takže ještě minimálně měsíc si na moji figurku bohužel bu budu muset počkat, což mi opravdu začíná trošku srát. A na závěr tohoto videa se podíváme na jednu osobu, která vůbec nesouvisí s arelo a to je tahle ta influencerka. Já jsem o ní v životě neslyšel, v životě jsem ji neviděl, ale zaujal mě ten článek na anti-youtuber, jdeme se na to podívat a řeknu vám, co mě na tomhle tom vadí. Influencerka Erika Eliášová končí s Instagramem, oteď bude sdílet příspěvky za dvě stovky měsíčně. Dámy a pánové, tohleto jsem opravdu ještě neviděl v Česku, že normálně nějaká influencerka, instagramerka se rozhodla, že všechny, své příspěvky bude dávat za nějakou platební bránu. Napište mi do komentáře, co si o to myslíte a hlavně mi napište do komentářů, jestli znáte nějakou Eriku Eliášovou, já jsem do tohohle videa, do téhle chvíle o ní v životě neslyšel a opravdu nechápu, co jí přimělo k tomu, aby všechno dávala za nějakou platební bránu, jakože chápu, že někdo třeba dává nějaký bonusový obsah, že jo? nebo prostě nějaký extra, něco extra navíc, jako za nějakou, že jo, cenu, za nějaký případ, tak něco na hero. Hiro a tak podobně, ale že by někdo všechno, co dá na sociální sítě, dával automaticky za peníze, to mi přijde opravdu celkem přepálený. poslední době se stalo v Česku téměř s pravidlem, že si každý influencer nebo jiný tvůrce zakládá profil na některé z platform pro monetizaci obsahu. To chápu. V mnoha případech tomu už ani nepředchází nový projekt. influenceři jednoduše postupně přesouvají vlastní tvorbu za platební bránu. Chápu jako postupný přesun však není možné označit odchod Eriky Eliášové z Instagramu. Většinu obsahu totiž bude sdílet už jen pro ty, kteří si za něj zaplatí. Nechápu. Eliášová je influencerka, která se však profiluje především jako podnikatelka. No, klasicky. Na sociálních sítích sdílí veřejně mimo svůj osobní život velmi často informace o tom, v čem podniká a radí ostatním, v čem a jak mají oni podnikat. Pravděpodobně i díky radám získala na Instagramu přes 100 000 sledujících, jenže ti už se téměř nic o ní bez zaplacení nedozví. Erika Eliášová. Kvůli doporučení konkurence Vyhazov, Erika Eliášová sdílela zkušenost pracovníka firmy Magu. Rozhodla jsem se, možná jako první český influencer, zveřejňovat veškerý obsah z osobního života stories i videa, pouze předplatitelům. To je šílený. Pokud se tedy nepřidáš k odběratelům předplatného, uvidíš už jen zhruba 5% toho, co nazdílím, píše Eliášová na Instagramu. Několik let pívku se sdílí know-how, myšlenky a nápady všem veřejně, teď už je podle ní však čas se posunout. Dávám všant své soukromí, píše. Dodala také, že v současné době odmítá veškeré rozhovory a jediný přístup k ní bude pouze přes předplatné na Instagramu. Hodnotový obsah bude prý Eliášová sdílet dál veřejně. Mezi vybraných 5%, která hodlá sdílet veřejně, patří také sdílení toho, co bude dělat svět hezčím místem. Co konkrétně má takový obsah být, je však otázkou, která zůstala bez odpovědi. Takže moji melonkové citronkové, jestli to chápu správně, trošku si to zhrneme, takže tahle ta influencerka, modelka, nějaká podnikatelka se rozhodla, že tedy bude všechno nebo 95% svého obsahu dávat za nějakou platevní bránu, tady za nějaké 200 korun měsíčně. V tomhle rozhovoru pro anti-youtuber tady říká, že bude tam dávat, že o nějaké svoje know-how, nějaké finty, nějaké strategie, nějaké svoje prostě zkušenosti s podnikáním a já jsem si říkal, jdu se na to podívat, jakému podnikání se věnuje, co všechno dělá, abych věděl, jestli opravdu to má nějakou přidanou hodnotu, jestli to stojí za to, abyste za to platili dvě stovky měsíčně. Takže podíváme se v rychlosti na Instagram a podíváme se, co zajímavého a užitečného tady přidává, jestli tady uvidíme nějaké typy, triky na nějaké to podnikání, které tady do budoucna plánuje dávat za nějakou platební bránu. Jdeme na to. Hele, když každý pomůže, někde bude pomoženo všude. Tak. Ta, takhle to je. A hlavně to zlo potom nezvítězí. Protože já si myslím, to nejlepší, co můžete zlu udělat, jako dělat, že není. Tak. Protože on má potom zelenou, jo. To zlo má potom zelenou. A já nikdy zlu zelenou dávat nebudu. Čím lepší budeme my, tím lepší budou i ty lidi okolo nás, protože všichni jako nasáváme navzájem od sebe ty věci. A když budete dobrý, budete inspirovat ostatní, tak ně taky budou lepší. Jo. Takže nezanevřít na tohle, o, inspirovat, pomáhat si ať a my to, to všichni dělej. to dělat i za cenu zásně, toho, že ti ty hejty. Víte, co jsem nikdy nechápala? Holky, který si hledají úspěšný a ambiciózní partnery, aby je potom šikanovali větama typu. Ty se mi nevěnuješ, ty pořád jenom pracuješ, ty na mě vůbec nemáš čas. Vy si vůbec neuvědomujete, co s takovým šikovným chlapem dokáže udělat třeba vaše podpora. Buďte podporující a udělejte maximum pro to, aby váš partner rostl vedle vás a zároveň, ať vyrostete vedle něj, to je to nejlepší, co vás může potkat. Vybrali jste si úspěšného chlapa, tak ho to v tom úspěchu podporujte. Dámy a pánové, moje citronkové limetěvací, tohle je tady ten obsah, za který budu muset platit 200 korun pokud ho chci vidět, no tak to je hodně motivační, přepálený obsah, který opravdu mi hnedka řekne, jak můžu vydělávat více peněz a jak můžu rozjet úspěšný biznis. Jinak na mém kanále opravdu nechci nikoho hodnotit na základě jeho vzhledu a tak podobně, ale tahle ta slečna opravdu asi přišla do nějaké drogerie, teta a prodavačka se jí zeptala: Slečno, co chcete koupit? Ona řekla: Úplně všechno, co máte ve skladu a všechno si to dala na obličej, úplně na Jednou, nebo já fakt nevím. OK, tady vidíme nějaký super úspěšný Instagram, takže vidíme tady klasicky nějaký lifestyle, to znamená nějaké fotografie zvířivky, luxusní dovolené, v Dubaje, nějaké prostě drahé oslavy, Vánoce, jakože opravdu velice nařáhlej, užitečný Instagram. Hnedka mám pocit, že vím, jak vydělat více peněz. No každopádně, jak tady vidíme, tak asi má nějaký svůj brand, nějakou svoji značku, nějaký e-shop nebo něco takového. Jdeme se na to podívat, abychom viděli, to je super úspěšné podnikání. Takže erikafashion.cz, jdeme na to. OK, takže tohle jsou tady ty super webové stránky. Hned tady vyskočilo vlevo, v dole v rohu. Chceš stokču na první nákup? Ano nebo ne? Ne, děkuju. Takže jasně, vidíme tady asi tady nějaký její vlastní brand, nějaký prostě e-shop, kde prodává asi, jak vidím, nějaké oblečení, bestsellery, slevy, šaty, sukně, kalhoty, topy, kabáty, svetry, obuv, soupravy a tak ale takže podíváme se na to. OK, tady vidíme nějaké hnedka drahé náušnice, 349 korun, Charlotte náušnice ve zlaté barvě, další nějaké náušnice za 239 kočů, Sofiet ve zlaté barvě, parádička a vlevo dokonce vidíme nějaké stylové náušnice Ema s křížkem ve zlatě za 349 korun. Jakože nejsem si úplně jistý, jestli za 349 korun koupíte nějaké zlaté náušnice, podle mě. Asi asi moc zlata se v nich nacházet nebude, ale dejme tomu. Takže jo, rozklikl jsem si tady nějakou záložku, šaty, sukně, jdeme se na to podívat, co tady hezkého naše Erika nabízí. Takže OK. Vidíme tady nějaké různé šaty, nějaké sukně v různých cenových kategoriích v různých velikostech, vidíme tady nějaké one size, S, -ko, M, -ko, L a tak dále, jakože nevím, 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 asi by si jakože něco vybral pro svoji přítelkyni takzvaně, každopádně nám já pánové vidíme tady, že tady má 2018 produktů, jakože už podle tohohle množství produktů velice pochybuji, že to budou nějaké její vlastní designy, nějaké její vlastní brand, pravděpodobně bude klasicky přeprodávat jenom nějaký fast fashion, protože opravdu pochybuji, že sama navrhla nebo podívala, se na výrobě tolika produktů. Takže jo, například jsem si tady rozkliknul nějaké šatičky růžové za 649 korun. Vidíme tady nějakou velikost one size, takže úplně asi nevybere svoji velikost. Nějaký popis produktu, tady vidíme popis produktu není dostupný, takže moc informací tady asi nerajdu. Každopádně opravdu jsem si hnedka vygooglil tuhletu fotografii, abych se dozvěděl, jestli je to opravdu nějaký unikátní kousek, který seženete čistě na jejich stránkách, anebo je to prostě klasický klasický fast fashion, který seženete úplně všude. Takže o mají malonkové citronkové, co myslíte, jak to dopadlo? Ano, není to opravdu žádný unikátní kousek, který navrhla naše Erika, ale opravdu je to klasický fast fashion a úplně stejné šaty seženete na Erika Fashion, Zalando, luxusní prádlo, Glamy, vidíme tady AliExpress, Temu, Sheen, takže opravdu nám já pánové úplně ty stejné totožné šaty naleznete úplně kdekoliv jinde, takže moc nechápu v čem to podnikání, jakože v čem je to její know-how, jak říká, za které si musíte platit 200 korun měsíčně, abyste se dozvěděli, jak vybudovat stejně úspěšný biznis, jakože OK, možná to opravdu vydělává nějaké peníze, opravdu má třeba nějaké zákazníky, nějaké zakázky, ale za mě to není žádné geniální podnikání, prostě přeprodává nějaké hadry, jako to dělá hromada jiných stránek, takže za mě osobně asi bych 200 korun za předplatné u téhle Teslešny influencerky si asi nezaplatil, protože podle mě bych se nic zajímavého nového tam nedozvěděl. Každopádně moji malonkové citronkové napište mi dolů do komentářů, co si o to myslíte a vidím se s váma klasicky u další reakce, takže vidíme se příště.